rozhodčí. Bude se hrát. Že prý se dohodli s vlastně už je hrá 25 minut, ale pak to utnou. Aha, už to jede. Uvěr, nastav kameru a můžeš si sednout, vole, protože to bude na jedné straně. Teď jo. A dobrý, oni budou útočit sem, takže já to dám jenom na velký vápno a bude to dobrý. Ty vole, jedem. Jsou kamarádi, ale už tam domovají, že jo. Tam vstoupil, já vstoupal, jo. Tiskej osadu, tiskej osadu. Oni nemají ani pomezního, to je prdel. Mává to vůbec někdo? Nemává nikdo, vole. Důvno, on si traporek. Ale jak přijdou sem, ty vole. Ještě jak mi to mávnem, vole, tady odsaď offside, nebo? Já nic málo nebudu. Hele, praporek jede. Jeden. Já jsem kameraman, já nemůžu. Já musím odejít. Já tomu nerozumím. Jsme chuligáni, vole, zapíchni to tak. Rozumím to, vole, nejde na to, že prostě nemůžu. Ty vole, to je komedie tohle, to je komedie. To vem ty, ne? Jedem! Ty vole, to je ťuké zkůzba. Hezká. Dobrá byla. Hezký. Nevadí. To rozhodčí, ty vole, ten týk. Sidím, že jsi sebou nevzal berle. Já to tady chvíli odchodí a vole, pojď domů ještě. Zelený, je to. Zelený, je to.
tady. Jo. Pozor. Hej. Pozor. Někoho najdi, někoho najdi. Dobrý bal. Pojď ven. Deset! Nezlob nebo pojedu mu pěšky. Ty, oni dostali góla, to si dělal prde. Tak on nepíš penaltu, ty vole, já jsem. No právě, ne. Tak tím jedna jedna, vole. Thank you.
Říkám, na tom měli asi 8, že za půl. Ten gol má nějaký gumový. Do píči, pej. Tak ten je hodně vyndanej, ty vole. Je to nebyl. To si otevře svoje, máte po ptákách, frajeři. Zde mám gambáči, ale limetku. Zalo! Pojďej si to! Dobrý balón! Ujer lidi pro pivo, já to uřídím. Jo? Máš ten lístek? Mám, no. Dobrý, tak já mám. Já to zvlášť. Jo, mi taky pivo vědí. Tři jo, teda. Vlastně. A víc jsem poberu, vole. Tady tím se akurát zoomuje, jo. Já vím, já vím.
A teď jenom taky na to. To tady jemu ne, když tam má lice. Jo, tak jo, tak to na pochání. Kluci, to máte za Péťo, jo? Máš to natočený, jo? Kluci, to máte za Péťo, jenom byste viděli. Ty vole, za co? To máš za pivo, cukr ho tam napíše na tebe. Jo. Pojď, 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 p
koule. Ne. Kurva, kde je ten hujer? Mi už to nebaví, vole. Šel pro pivo, no. To je fakt. Já nevím, proč to nevystřelil hned, ty vole. Bruno, úsměv. A kdo nám to tu sedí? Nelka, Bruno, Mína. Fajfko, ukaž se. Nazdar. Rmál. Kdo tam ještě? Kráp, jo? Nazdar, krabé. Ty vole, to je život, to zpráva, hujer. Ty je krása, čověče. Debilně se to nese, vole, jak je to nějaký pas. Hujer, usměj se. Víč, to je natáčený fotbal, neměl. Můžeš si to vzít, vole. To tam Ježiš, to snad, to si teda udělal dobře. Co jsem udělal? Jo. Vidíš to, no.
Jo, to je tvoje, to ti pít nebudu, já nevím. Jsi vem, nějaký pít nebudu. To je úplně 25 minut, jo. Nazdar, hujer. Čus. A pak... Jsi přes jenom dvě? Tři, ne. Já chtěl... Škoda, už jsem myslel, že bych viděl 25 minut. 22 jsem ti dal, ty vole, stojí 21 korun, si vydělal. Já musím domů, vole. Ne, ne, ale víš co, já jsem se ptal, kolik jich přes. Já jsem si myslel, že přes dvě, ne. Jsem si říkal, že bych viděl, jako... Já ti to dám, já skočím domů pak, vole, já tady peníženku nemám, no, vole. Cukr odejde do Prahy, už nikdy nevidíme. A... Kolik hrajou? Tady gól, když jsem tady nebyl. Dva. Dva, jo? Jo, 2-1, když to odcházel, když jsem odcházel, bylo 2-1, ne? To bude 5. Hezky, hezky, hezky. Já nevím, hodně mi 5, ale já bych řekl, že 6. 6, jo, no, tak to je dobrý. Rozhodčí, kolik to je? Mrej, 5. Netuší, ty vole, tady někdo netuší, jaký jsou výsledky. Rozhodčí, kolik to je? Slyšíš? Jo, bej. Jsi hluchej. 5-1, prej. 5? Kolik, 5 nebo 6? Červeňásku, kolik to je? Ty nalitej, ty vole. Ten... Zaber! To bude video na svaz, ty vole, krásný. Dobře, máš to. Jdej, do kasy, do kasy, do kasy. Hezký! Teďka ono ráda, ty vole. Z začátku vypadali takový hraví, ne? Že by začátku, no, by mohli, vole. I tamhle šel sám na golmana, vole, a poslal to. Tyčka, pak byla, no. To bylo to, jak šel sám, tak pak to, ty vole, to tam trefilo tu tyčku. Jo, to bylo jenom. To bylo no, takhle obešel tu branku a... Ale já kdybych běžel sám na prázdnou branku, tak jí narvu, vole, a letí to, vole, tamhle k Milanovi, vole. Taky nějaká... Vy si překopí, si to. No to asi ne, no. A jo, doufám. Ty to bude 6, ne? Jdu se na záznam. To nevím, vole. Ty to má trefil Mirio. Starý jo. Nejstarší. A když vyjedou 10-1, tak to bude dobrý, vole. A nevím, proč jí nedal sem, tyva, tam má 10 lidí a tady nemá nikomu. Já nevím, ty vole, na rozhodčí. Já nevím, ty vole, to je dům, to je dům, krtu. Třicátá minuta, vole. Dobře, Ráďo. Ty vole, Ujer, ty vole, kam zbíráš, tamhle máš míč, vole. Leč. Ty jsi hodnou kameraman, ty vole, já jsem natáčel, ty vole, všude, kde byl míč, tam byla kamera, vole. Já. To měl na zahradě, ne, taky jsem se natočil. Takže jsou důkazy a to už nebude vidět, že tam ten míč je. Nejde už 23. Takový se probral. Hezky. Pomal, pomal, Ondra. Otáčej, jak to je. Dobře, tam sám. Láďa, ne. Hej, Miro, Ríka. Miri! Hej, Miro, ne už, hej. Hej, hele. Otoč, Láďa, souku. Hej, Barcelona.
No ale hrajou 30 minut hrajou. Tady mám na displeji, jsem to zapnul, když akorát byl výkop. Jo, a co ty si, kolik jsi včera vyhrál? 5 korun, jak jsi říkal, nebo? No, jak jsem dával tiket a čekám na posledního na tenis, to bylo odložený na míšek. Děkuji, že jste první zahrál, to tak bývá. Ty piče. Hezký! Jo, vole! Máš za 500, vole! To nedal! Dřeváku! Kdo? Pau! Kde jsem? Právě už je pocátej. Vápně. Penál? No, on to nepískne. On to vytáhl vápno. Jo, ukažme. Jo. Co si uděláme tady? Golman! Hele, on vrátí. Pojď od vás. Chceš napít? Jo. Ondráš je naštvaný, vole, že to nekopal.
Ale. Jo, málo. Ale asi než to nejde, to nekopal. Jako návrh je tam pachta. Jo! Už je to 7, že? Tak 7, nevím. To si děláte prdel, je to 35. minutě, ty vole. On zapomněl, kolik začali, no. 35. Pa, 35. minutě tomu kopu. To je čurák, ty vole. Jo, no, a teď já to... Nedechává, to je čurák, ty vole.